Dobrý večer. Vítejte na naší dnešní diskusi Water Grabbing v zemích globálního jihu, praxe a teorie. Já se jmenuji Anna Kárníková, pracuji v organizaci Přátelé země a budu dnešní akci moderovat. Než se pustíme do tématu, ráda bych vás upozornila na několik technických záležitostí. Hlavní kanál a celá diskuze budou v angličtině. Pokud však potřebujete český překlad a připojili jste se přes Zoom, můžete využít ikonu, která se nazývá překlad, a přepnout si do požadovaného jazyka. Pokud si nejste jisti něčím nebo se budete chtít na něco zeptat, můžete počkat na diskusi, případně využít příslušnou sekci na Facebooku. To je ode mne vše. Já věřím, že jsme připraveni a můžeme se pustit do našeho tématu. Na úvod bych ráda dala slovo Joaně Gvězdecké, ředitelce nadace Rozy Luxemburkové v České republice, která přednese stručný úvod, řekne nám, proč jsme dnes tady a proč se její nadace o téma uchvacování vody vlastně zajímá. Joano, máš slovo. Děkuji. Ano. Dámy a pánové, přátelé, chtěla bych vás pozdravit z Prahy. Jak už Anna uvedla, jedná se o druhou debatu, která se týká vody. Problematika uchvacování vody není ve střední a východní Evropě dobře známa, i když vodohospodářství v našem regionu není v optimálním stavu. Vzhledem k diverzitě vlastníků vodohospodářské infrastruktury zde není tolik aktérů, kteří by se pokusili nebo pokoušeli uchvacovat vodní zdroje, což má nedozírné sociální dopady. Problematika vody nabývá na důležitosti. Stále přemýšlíme o nových možnostech a hledáme inspiraci. Chtěla bych poděkovat Aně, že tuto diskusi připravila a bude ji moderovat. Přeji vám všem úspěšnou diskusi. Děkuji. Děkuji, Joano, za tento úvod a za možnost, příležitost diskutovat toto důležité téma. Teď bych ráda představila naše panelisty. Za prvé bych chtěla uvítat paní Anabelu Lemos, zakladatelku a ředitelku organizace Justisa Ambiental v rámci organizace Přátelé země Mozambiku. Dobrý den, Anabelo. Dobrý den. Justisa Ambiental je jednou z prvních environmentálních skupin v zemi. Anabela již založila dvě podobné organizace, tato je tedy druhá. Byla účastnicí celé řady úspěšných kampaní a dokonce získala ocenění, takže já jsem velmi šťastná, že zde máme tak zkušenou aktivistku. Za druhé bych chtěla přivítat pana Ricarda Navara. Je prezidentem organizace Cesta. Cesta v češtině znamená pěšina, takže to je příhodné. A tato Cesta je členskou organizací Přátel země v Salvadoru. Je to největší nebo jedna z největších neziskových organizací, která se soustředí na komunitní projekty. Ricardo je odborník, kterému se dostalo mezinárodního uznání a je také nositelem významného ocenění na tomto poli. Na závěr bych chtěla představit Michálu Pixovou, třetí účastnici našeho panelu. Pracuje jako sociální geografka v klimatické koalici. Klimatická koalice je zastřešující organizace pro sdružení, která se zabývají změnou klimatu. A my zde máme hlavně jako sociální geografku, která pracuje na kritické sociální teorii a zaměřuje se na nejrůznější fenomény. Teď
se pojďme podívat na naše téma. A to je téma takzvaného water grabbingu, neboli uchvacování vody. Cílem debaty je dozvědět se informace o tom, jakým způsobem se proti uchvacování vody bojuje. Anabela a Ricardo budou mluvit o svých úspěšných kampaních, které se odehrály v jejich zemích, ale také se podíváme na určité teoretické aspekty, abychom lépe pochopili základy tohoto hnutí a jakým způsobem do budoucna na tomto poli efektivně bojovat. Na naši diskuzi máme zhruba 45 minut. Můžete se kdykoliv ptát, já budu vaše otázky zprostředkovat panelistům. A teď bych ráda předala slovo Anabele, která nám poví nebo přednese svůj příspěvek. Dobrý večer všem. Doufám, že vidíte mou prezentaci. Děkuji vám za pozvání. Uchvacování vody je pro mě téma, kterým se zabývám řadu let. My bojujeme i za jiné oblasti, například uchvacování půdy, ale ta dvě témata spolu samozřejmě úzce souvisejí. Voda je všech a všichni si uvědomujeme, že bez vody není života. Ovšem v naší globální kapitalistické společnosti se z vody stal zdroj ekonomického profitu, zisku a užívání vody se omezilo na prospěch korporací, které vodu lahvují a prodávají. Problém je, že stát vstupuje s těmito korporacemi v partnerství a to uchvacování jim umožňuje. Důležitý je samozřejmě v tomto směru. A zemědělský biznis, výsadba monokultur, těžba uhlí a dalších surovin. Za uchvacování vody nesou odpovědnost korporace ruku v ruce s vládami. V Mozambiku není vodohospodářská infrastruktura dosud privatizována, ale byla předána jisté společnosti do správy, což celou věc ještě zhoršilo. Všechny vodní zdroje patří státu. Vláda zde funguje jako subjekt, který rozhoduje o tom, co se bude s vodou dělat. A vláda upřednostňuje vodu jako zdroj ekonomických benefitů, zatímco občané, ekosystémy, biodiverzita zůstávají v pozadí a nemají stejná práva. Jak vidíte, Afrika je jedním z regionů, které jsou nejvíce postiženy uchvacováním půdy a vody. Prostě pohledy všech směřují do Afriky. Afrika je tímto problémem nejvíce postižena. Mozambik vykazuje určitá šokující čísla v tomto směru. Pouze necelá 4,7% lidí má ve svých domácnostech vodu v kohoutku. A to jsou výsledky, které byly zjištěny ze sčítání v roce 2017. 6,5% lidí využívá vodu ze sousedství. Je to většinou prostřednictvím veřejných vrtů. 9% obyvatel se musí spoléhat na vodu z řek a lagun. A to je ta skupina, na kterou se soustředíme nejvíce, protože nemají k dispozici žádný jiný zdroj vody a nejvíce nedostatkem vody trpí. Myslím, že by to měla být priorita naší vlády, dívat se na prospěch občanů a zatím to tak nefunguje. No, z největších příčin uchvacování vody v Mozambiku je zemědělství.
norská společnost Green Resource, která uchvátila nedozírné množství, tedy akrů půdy. Portusel, portugalská firma, 56 tisíc a mnoho dalších programů, třeba Prosavana, to je jeden z největších grebů v Africe v partnerství s Brazílií, kdy lidé z Brazílie byli donuceni vysadit velké množství plodin, jako je třeba soja a podobně, která se exportuje do Japonska. Je velké vítězství, že jsme se dozvěděli o těchto programech, třeba o takzvaném sustentě. Sustenta je takové vlastně maska. Teď mluvím o uchvacování půdy, protože uchvacování půdy je klíčem k uchvacování vody. Nejprve ty subjekty se zmocní půdy a jakmile mají půdu, začnou sázet eukalypty a podobné plodiny, zamezí přístupu komunit k řekám a k vodě. Ta místa, těmi místy se myslí tedy řeky, podzemní zdroje, laguny. Kolem nich jsou komunity, kde je život. Podobné projekty, jako jsou ty, o kterých jsem se zmiňovala, zničí tu krajinu, zamezí přístupu místních obyvatel k vodě. Všechno usychá, to znamená, život těch lidí se změní v boj, v každodenní boj za trochu vody. Dojde navíc velice často ke znečištění těch míst chemickými látkami, které stékají z plantáží. Tímto způsobem organizujeme schůzky s komunitou. My se snažíme je informovat o našem hnutí, případně zjistit, co se děje a podávat žaloby, správní žaloby. To byl ten případ norské společnosti Green Resource. My neustáváme ve své snaze zastavit jejich snahy. Protože ti lidé přicházejí nejen o vodu, nejen o půdu, ale dokonce i o svůj způsob života. Nedostává se jim spravedlivé kompenzace a my za ní bojujeme, protože si myslíme, že je to důležité. Toto místo například nemá žádnou vodu. Ten vrt dokonale vyschnul a mohou za to plantáže. Dalším velkým důvodem je těžba uhlí a dalších látek nebo surovin, které se těží ze země. Brazilská společnost Vale, indická společnost Jindal, ICVL, to je chemička, takže zmocní se půdy, půdu připraví o vodu, čerpají z řek, čerpají z lagun, tam jsou většinou zemědělské, malé zemědělské komunity. To znamená, postupují vždycky podobně. Najdou si nějaký zdroj vody a když ho vyčerpají, tak tam po sobě nechají je naprosto znečištěnou spoušť. Toto je místo, kde přestala společnost těžit
uhlí. Ta voda, kterou tam vidíte, to je voda, kterou místní obyvatelé pijí, koupají se v ní, prostě potřebují k životu a ten vodní zdroj byl naprosto zničen. My jsme se snažili vložit do této záležitosti další věc je zemní plyn. Tady se nejedná jen o vodu na pití, ale o mořskou vodu. V jedné ze severních provincií jsou obrovská ložiska plynu. Vidíme zde názvy těžařských společností, které skutečně dokáží zničit vše, přesídlí rybáře, kteří žijí na daném místě po generace a jediná věc, kterou umějí dělat, je rybolov, vezmou je a přestěhují je pryč. Oni bohužel ve svém životě závisejí na mořské vodě a nejsou potom již soběstační a ta situace se jen a jen zhoršuje. Jedním z našich největších problémů a bojů, který se táhne již přes 20 let, je plánovaná výstavba obrovské hydroelektrárny na řece Zambezi. Je to asi jeden z největších případů uchvacování vody. Já jsem se bavila o plantážích, o těžbě a tak dále, ale tento projekt je skutečně jedním z nejhorších příkladů. Řeka Zambezi je čtvrtá největší řeka v Africe. Na jejich březích žije odhadem 32 milionů lidí, z čehož 80% závisí přímo na vodě z té řeky. Ať už jsou to zemědělci nebo rybáři, nebo vyvíjejí jiné související věci. Vystavíte-li přehradu, pak tento způsob života úplně znemožníte, zničíte. A je to samozřejmě projekt, kdy je nutné přemístit, přesídlit obrovské spousty lidí. Na řece Zambezi jsou již dvě megaelektrárny. Cahora Bassa v Mozambiku a Kariba v Zimbabwe a v Zambii. Tyto dvě přehrady již způsobily obrovské škody z ekologického hlediska i co se týče životů místních obyvatel. Ta navrhovaná Mpanda Kuvuva má být vybudována 70 kilometrů dolů po proudu od přehrady Cahora Bassa a pokud skutečně vznikne, pak to bude zřejmě, jak se říká, poslední hřebíček do rakve řeky Zambezi, protože dojde ke zničení ekosystému řeky, její delty, dojde ke ztrátě ekosystému v podstatě v celé té části Afriky. Výstavby přehrad naplánovali na řece Zambezi již Portugalci. Po mnoho let byly zasunuté někde v šuplíku, zapomnělo se na ně. Ovšem v roce 99 někdo ten projekt oživil. Projekt se vrátil na světlo. A my jsme se zapojili, my jsme se pokusili to zastavit, prováděli jsme studie, kritizovali jsme. A přesto v roce 2011 byla schválena EIA. Na naše obavy a otázky nikdo nereagoval.
A skutečně ta investice je šílená. Tady naprosto schází respekt k lidem, respekt k ekosystému. Tady je to všechno jen o penězích a biznisu. My realizujeme kampaně, snažíme se ze všech sil a přesto se nám nepodařilo ten projekt zcela umlčet. V roce 2018 jsme opět byli nuceni tu kampaň obnovit. My jsme udělali tyhle fotografie, abychom dali světu najevo, že sice máme nějaké volené zástupce, nějaký kabinet, ale nikdo nás neposlouchá, nikdo nerespektuje přijaté zákony. Myslím, že teprve teď nám někdo začíná naslouchat. Ty kampaně zaměřujeme na komunity, máme velké kapacity, pořádáme kurzy pro aktivisty, kde je učíme o systémových věcech, mluvíme o tom, za co bojujeme a proč. Snažíme se, aby naše mise a naše poslání a naše vize sdílelo co nejvíc lidí. Pokud jde o ty přehrady, tady zůstává celá řada nezodpovězených otázek. Nevíme, odkud ta investice pochází, proč by to měla být pro naši zemi priorita, pro zemi, která je velice chudá, kde přístup k pitné vodě má pouhá 4%, obyvatel, kde lidé nemají elektřinu. Už jen to je velice výmluvné. Případně tedy ten zdroj energie tady je, ale vy nemáte peníze. Ti lidé nemají peníze, aby si elektřinu koupili. To je velice výmluvné. Nejsme si vůbec jisti, jakým způsobem by měla ta hydroelektrárna fungovat. Jestli to bude elektrárna se základním příkonem nebo s proměnlivým příkonem do sítě. Nevíme, jakým způsobem naloží s místními obyvateli. A zase je tu ten problém uchvacování vody, protože na tom budou biti samozřejmě rybáři, kteří nemají vodovod, protože prostě mají vodu k dispozici na pití, na koupání, na vaření. Proč by takovýhle projekt měl být pro naši zemi prioritou? Rovněž existuje velmi nedostatečná seismologická analýza, která postrádá konkrétní údaje a jejíž výsledky a závěry jsou v naprostém rozporu s dalšími studiemi, které vypracovali uznávaní analytici a experti. A to srovnání je skutečně šokující. Není čas respektive oni tvrdí, že nemají čas jít víc do hloubky, takže ano, my postavíme elektrárnu, zničíme ekosystém, ale nemáme čas na přípravu skutečně vědeckých studií, protože prostě pospícháme. Naše komunity žijí už 20 let v jakési nejasné budoucnosti, aniž by mohli investovat do své komunity. V podstatě čekají na to, co se bude dít. Omlouvám se,
Mám pocit, že jsem nějaký snímek přeskočila. Není tomu tak. Tolik tedy moje prezentace. Asi byla docela krátká. Já jsem chtěla říct, že uchvacování vody a největší problém, který s tím souvisí, jsou korporace. Korporace a to, jakým způsobem se zmocňují vlád. A pokud necháme ten problém být tak, jak je, tak se nám nikdy nepodaří tu situaci změnit. A platí to pro celou řadu zemí. Myslím, že bychom se měli na ten problém podívat velice důkladně. Podívat se, jestli by nešlo spravit něco, co se jeví jako nespravitelné. My nesmíme zapomínat na klimatickou změnu, na problémy s vodou. Proč vysazovat lesy, které jsou monokulturní, které nejsou vlastně lesy, jsou to plantáže? Proč pokračovat v realizování projektů, které nefungují? A uchvacování vody stojí za tím vším. My můžeme žít různě, ale bez vody život není, bez vody nejsou ekosystémy. Pokud před tím problémem zavřeme oči, pokud neuděláme změny a budou to velké změny, pak se nám nepodaří uchvacování vodních zdrojů zabránit. A pro mě všechny ty problémy spolu souvisejí a ovlivňují spoustu lidí, jejichž životy už jsou už tak velmi obtížné. My jsme dokázali přivést ty věci až před soud. My jsme dokázali využít kampaně, kapacity komunit, které pozdvihly tedy svůj hlas. Ale není to snadné. My se sice snažíme, ale máme vládu, která nepodporuje své občany. Její prioritou je podpora korporací, protože žijí v jakési iluzi, že korporace, biznis a zahraniční investice zachrání zemi před chudobou, zlepší vzdělávání a podobně. Oni to ale neudělají. A velice jasně od nich zaznívá, že do Mozambiku nepřišli, aby řešili problémy lidí. Prostě urvou, uchvátí ten zdroj a nepřijeli nám pomáhat. Prostě jsou to uchvatitelé, uchovacují ty zdroje. Tolik tedy ode mne, budu se těšit na případné dotazy. Děkuji vám. Děkuji, Anabelo. Mám tady jeden dotaz. A pak budu mít ještě několik vlastních dotazů. Děkuji moc za tuto prezentaci této současné situace. A otázka zní následovně, budu ji nyní tlumočit nebo překládat z češtiny. Anabelo, vy jste vysvětlila rozdíl mezi dřívějším režimem a nynějším neoliberálním režimem. Můžete nám prosím popsat, jak boj proti uchvacování vodních zdrojů se změnil, jak to vypadalo dříve, jak to vypadá nyní? Rovněž jste se zmínila o některých případech,
problémů, se kterými se nyní potýkají lidé v Mozambiku. Můžete to prosím ještě trochu dovysvětlit? Já jsem se zmínila o dvou typech režimu. Tak během komunistického režimu byl kladen důraz na lid. Bydlíme v zemi, kde, jak už jsem řekla, 80 až 90% lidí bydlí na venkově, jsou to rolníci. A tito lidé byli podporováni. Byli jsme velice chudá země, proto bylo také poskytováno vzdělání pro všechny. V rámci tohoto systému byli u moci také lidé, kteří žádali nezávislost v roce 1975. To se ale změnilo. Já si myslím, že chtivost lidi změní. A vznikla tam velká korupce. Korupce je v Mozambiku všudy přítomná. Panuje tady iluze, že zahraniční investice zachrání zemi a zbaví ji jejich problémů. Města se rozrůstají, k některým změnám dochází, ale jde pouze o iluzi, protože pokud se nějaké změny konají, je to většinou ve prospěch těch zahraničních investorů. Máme novináře, máme ekology, všichni chápou podstatu těch problémů, ale rozdíl spočívá v tom, že v rámci nového systému už není o vodě uvažováno jako o zdroji pro všechny. My jsme se snažili o realizaci šestého cílu udržitelného rozvoje a máme zde šest různých strategií. A korporace se snaží vodu zkapitalizovat pro hospodářský zisk. Ale tento zisk nezůstává v Mozambiku. I když tam udělají investice, ten zisk je potom vlastně ze země vyvážen. My potom netěžíme z žádného prospěchu. My nemáme současně žádné možnosti, jakým způsobem udržet třeba tu vytvářenou energii v Mozambiku. Nový systém se snaží o výstavbu nových přehrad a dalších projektů, které budou vyhovovat pouze těmto zahraničním hráčům, těmto investorům. Každý investor je partnerem Mozambiku. Každý takový investor má hlavní podíl na majetku a nikdy není zcela jasné, kdo vlastně tím akcionářem je. Komunity jsou zpravidla v těchto situacích umlčovány. A lidem je odpíráno právo využívat půdu. A to je právě to, co by se nemělo dít, ale bohužel děje se to, protože tito investoři uzavírají partnerství s vládou Mozambiku. Mozambik neustále slibuje lidem, že z toho budou mít prospěch, ale toto se neděje. Podobné to bylo i v době kolonialistů. We had the Babylon that danced and they had the Babylon that is
Tehdy se vlastně také uzavírala různá spojenectví, ale nikdy to nevedlo ke prospěchu našeho lidu. Ta vláda v Mozambiku nikdy nemyslí přímo na prospěch, na nějaké výhody pro lid. Hlavním problémem, který zde nastal, nastal před 2 lety. Nevím, jestli o tom víte. Ale skupina radikálů nechala přesídlit asi 500 tisíc lidí. Řada lidí zemřela a spousta lidí také musela přespávat někde v buši, protože se báli o svůj život. A tohoto využili i některé korporace, některé firmy. Militarizace v naší zemi je na skutečně hrozivé úrovni. Řada lidí se neustále bojí trestných činů, kriminálníků. Situace dospěla do této situace, dospěla do takové úrovně, že se opravdu celá řada lidí bojí a opět sem neustále plynou zahraniční investice, jsou to různé projekty na těžbu zemního plynu a tak dále. A došlo to tady do situace, kdy už není, jakým způsobem těmto lidem pomáhat, jak je živit, jak je ubytovat. Není tam ani žádná snaha od vlády se jít podívat do postižených regionů a nějakým způsobem se to snažit řešit. Takový je bohužel standard v naší zemi. Nyní byl také vystavěn jeden rozsáhlý tábor, kam byli někteří lidé přesídleni. Mně to připadá zvláštní. Ukazuje to opravdu špatnou tendenci. A toto už se opravdu děje po dobu 2 let. Probíhají zde různé útoky, lidé jsou zabíjeni, vražděni a nikdo si neuvědomuje, že je potřeba řešit rovněž tento problém. Doufám, že jsem dokázala zodpovědět váš dotaz. Máte ještě nějaké další dotazy? Děkuji mnohokrát za tu odpověď. Děkuji, Anabelo. Zatím nevidím žádný další dotaz. Já si schovám své dotazy ještě na později. A nyní bych předala slovo Ricardovi. Předávám tedy slovo panu Ricardovi Navarovi, který bude mít prezentaci o situaci v El Salvadoru. Ricardo, prosím, máte slovo, můžete sdílet svou prezentaci a začít. Děkuji, já vám nasdílím svou obrazovku. Dobrý den, dobrý večer. Zdravím vás všechny. Rád bych pohovořil o situaci v oblasti vodních zdrojů v El Salvadoru. Rád bych pohovořil o dostupnosti vody, o znečištění a o využívání korporacemi. Situace v oblasti vody v El Salvadoru je extrémně dramatická. Jde vlastně o zemi, kde je voda nejméně dostupná ze všech zemí Střední Ameriky. Je zde vlastně třetí nejhorší rovnost v přístupu k vodě v tomto regionu. Za každý rok
naprší asi 1800 mm vody. Nicméně z důvodu velkého zatížení území, znečištění území a poškození, tak tato voda se nedostane do těch podzemních vrstev a dochází tak v níže položených částech měst k povodním. Ty podzemní kolektory vodonosné vrstvy jsou nadměrně využívány a z důvodu odlesňování dochází k dalšímu poškození. Je to proto, že vznikají nová města a jsou to různé také průmyslové procesy. 1/5 populace země nemá vůbec přístup k vodě z vodovodu, jak ať už doma, tak i mimo svojí domácnosti. A zde je nutné říci, že ani ta voda ve vodovodech nemá dostatečnou kvalitu. Podle mezinárodních standardů by se ani nedala považovat za pitnou vodu. Zemědělství spotřebovává asi 50% veškeré vody, domácnosti potom 30,6%, energie 13,2%, průmysl 3,7%, akvakultura 1,7% a cestovní ruch 0,3%. Z této dodávané vody se nicméně asi 49% z ní ztratí, kvůli tomu, že rozvodné sítě jsou poškozené, zanedbané. Berte v úvahu, že u nás máme zemětřesení. Pak je zde celá řada nelegálních přípojek a také dochází ke krádežím vody v hydrantech. Nyní se tedy zmíním o znečištění vody. Více než 90% zdrojů povrchové vody, to jsou třeba jezera, je kontaminováno odpadem, který pochází z průmyslu, ze zemědělských podniků, z komerční sféry nebo i z domácností. Hlavním zdrojem povrchové vody je řeka Lempa, která pramení v Guatemale a pokrývá 56% našeho území. Je zde ovšem velký problém s odlesňováním, se znečištěním a s erozí. Tato řeka dodává vodu do 151 z 262 obcí v naší zemi. Můžeme tedy říci, že jsme úplně závislí na řece Lempa, na její vodě. Pouze 3% odpadní vody, která je vysoce znečištěná, kontaminovaná s odpadem z domácích zdrojů, z komerčních zdrojů, průmyslových a zemědělských zdrojů, je nějakým způsobem čištěna předtím, než je vypuštěna zpátky do řeky. Takže většina, úplně valná většina je vypuštěna bez jakéhokoliv čištění. Jakým způsobem využívají vodu korporace? Existuje asi 100 registrovaných společností, které působí kolem těch hlavních vodních kolektorů. Většinou platí velice nízké poplatky, zabývají se chlorování vody, pak dodávají tu vodu. Nicméně ty dodávky jsou velice nepravidelné. Jsou zde ještě další firmy, které vodu pouze stáčí do lahví a pak ji prodávají. Z důvodu zastaralého legálního právního rámce dochází k nadměrnému využívání podzemních vodonosných vrstev. A poté, co firmy tyto vrstvy a tyto kolektory využijí, tak se přesunou zase na další a používají je pro další čerpání vody. Vezmeme si příklad společnosti SAP Miller. Je to nadnárodní firma, která vyrábí Coca-Colu, další nápoje, například pivo nebo balenou vodu. Tato firma čerpá dvakrát více vody z oblasti Nejapa, než kolik se jí doplní během období dešťů. Pokud toto tempo čerpání bude pokračovat, tak za 30 let tento přítok vyschne. A to navzdory tomu, že v roce 2013 společnost SAP Miller představila studii vlivu na životní prostředí, která ukazovala, že v tomto čerpání by toto čerpání nebo jeho objem by šlo ještě navýšit. A pokud tedy tento přítok by vyschl, já jsem přesvědčen, že firma SAP Miller by se klidně přesunula do sousedního Belize. Na stejném místě většina těch komunit v této obci
vodu nemá, je to pouze 50%, a ti, kteří ji mají, musí platit měsíčně $7. A to za tyto pochybné služby. Zatímco Coca-Cola platí pouze 6 centů za vyčerpání jednoho kubického metru. Ještě je třeba říci, že v San Salvadoru některé domy v těch nejexkluzivnějších částech měst platí fixní částku $2.29. Takže musíme to porovnat s tím poplatkem $7 v Nečapě. Co jsme tedy podnikali ohledně těchto problémů? Po dobu 15 let jsme organizovali a vytvářeli řadu nevládních organizací, sociálních organizací a snažili jsme se vyvíjet tlak na zákonné shromáždění. V San Salvadoru, abyste dosáhli nějaké změny v politickém ústavě, potřebujete získat schválení na zákonodárném shromáždění, a to na dvou po sobě jdoucích jednáních. Nám se před několika týdny podařilo dosáhnout pozitivního stanoviska. Nicméně je potřeba ještě zajistit další schválení za shromáždění, které se bude konat až příští rok. Až poté se to stane součástí ústavy. Pohybujeme se tedy správným směrem. Mohu vám říci, že před 10 lety jsme přinutili zákonodárné shromáždění, aby změnilo ústavu a aby řeklo, že člověk má právo na vodu. Dostali jsme se tedy do zákonodárného shromáždění, bohužel se nepodařilo to prosadit. Následně proběhlo v San Salvadoru mnoho demonstrací. Je třeba říci, že před nějakými 20 lety jsme byli jedinou nevládní organizací v této zemi, která bojovala za vodu. A nyní je zde celá řada dalších organizací, dokonce i církví, které bojují za to, aby bylo právo na vodu stanoveno v ústavě. To nám tedy velice pomáhá. Je potřeba přesvědčit lidi v našem kongresu, že lidé mají právo na vodu. Kromě toho, že chceme dostat toto právo do ústavy, tak se také jednalo o všeobecném vodním zákonu. Jednalo se o veškerých detailech toho, jakým způsobem je možné využívat vodu. Problém je, že všichni uznávají, že potřebujeme vodní zákon. V zákonodárném shromáždění ovšem mají většinu pravicoví politici. A tito politici chtějí přenechat možnost rozhodování soukromým subjektům, protože tyto subjekty využívají největší množství vody. A říkají proto, že z tohoto důvodu jsou tím správným subjektem pro rozhodování. My jsme se shodli na celé řadě věcí s těmi politickými uskupeními. Ale my si myslíme, že vodu by měla řídit vláda, že by to měl řídit stát. Myslíme si, že stát by měl vytvořit autonomní organizaci, která by měla rozhodovat o využívání vody. O toto se tedy vede ten největší spor. V důsledku těchto snah je třeba říci, že plnění 6. cíle udržitelného rozvoje, kterým je zajistit všem dostupnost vody a sanitačních zařízení, je plněno pouze z 27%. Zcela nepochybně tohoto cíle nedosáhneme. Děkuji.
Ricardou. Děkuji, Ricardo. Máme jeden dotaz. A ten zní. Zda jsou do boje proti uchvacování vody nějakým způsobem zapojeny odbory. Když byste se zeptali odborů, tak budou souhlasit s tím, že voda je lidské právo, že je třeba mít přístup k vodě. Ale vzhledem k tomu, že máme velice pravicovou vládu v současné době, odbory požadují celou řadu věcí a je třeba, že do té vody se příliš nepouštějí. S výjimkou určitých lokálních bojů, komunit, kde bojují třeba právě proti Saab Milleru a podobně. Tam jsou zapojeny víceméně pouze místní obyvatelé. Obecně lze říci, že úloha odborů není velká, co se týče vody. Děkuji. Ještě dovolte jednu otázku ode mne. Vy jste říkal, že se snažíte uvést právo na vodu do vaší ústavy. Jaký by to mělo vliv na další věci, na legislativu, správní postupy? Co od toho očekáváte? Pokud bude v ústavě napsáno, že voda rovná se lidské právo, pak by bylo jasné, že jsme povinni, že můžeme tedy požadovat, aby voda nebyla brána místním komunitám ve prospěch velkých korporací a firem. Pravicové křídlo vždycky říká, víte, tohle není potřeba. My se o to snažíme už 15 let a z neznámých důvodů vždycky ty pravicové skupiny nějakým způsobem ovládnou ten rozhodovací proces. To je problém, který my máme. Děkuji. Ještě jeden dotaz pro vás i pro Anabelu. Mluvili jste o tom, že to jsou často velké korporace nebo společnosti, které přicházejí z globálního severu. A otázka zní, máte pocit, že občané z globálního severu by nějakým způsobem vám mohli ve vašem boji pomoci? Máte příklady nějaké mezinárodní spolupráce v tomto směru? Co se týče Salvadoru, tak moje země má pouhých 20 000 kilometrů čtverečních. Třeba Bolívie je 51krát větší, nebo Brazílie, nebo Argentina. V mé zemi, v této zemi, jsou to globální korporace, nebo transatlantické korporace, které nějakým způsobem spolupracují s místními korporacemi. Takže pomoc lidí ze severu bychom uvítali v tom smyslu, že by kontrolovali činnost toho, co ty firmy tady provádějí. Vždycky by si ti lidé měli být vědomi toho, tedy jaká je to činnost. A na fóru, jako je toto, bych rád řekl, že ano, hodně korporací přichází ze severu, hodně jich pochází také z Brazílie. Třeba začaly díky kapitálu ze severu, to nevím, ale jsou to i firmy z jihu, z Argentiny a podobně. Měli bychom tedy spojit síly lidé ze severu i z jihu. Lidé, kterým záleží na životním prostředí, neziskové společnosti, odbory. Všichni bychom společně se měli snažit nějakým způsobem rozvrátit nebo znemožnit tu korporátní nadvládu. Anabelo? Ano, my organizujeme řadu kampaní. 99
10% jsou to mezinárodní společnosti, které uchvacují půdu a vodu. My uzavíráme partnerství se zeměmi, odkud ty firmy pocházejí. Máme dokonce celou řadu skupin spřátelených aktivistů z Japonska, z Velké Británie a podobně. My se na ně obracíme a žádáme je o pomoc. Ty firmy v naší zemi se chovají tak, jak jim to vláda umožní. Vláda je zkorumpovaná, takže nás čeká spoustu práce a tu pomoc a spolupráci budeme potřebovat. Samozřejmě velké subjekty, jako třeba banky, nás občas úplně ignorují. Ale máme skvělá partnerství v Brazílii a v Japonsku. A kdyby nebylo pomoci z Japonska, myslím, že v jednom našem projektu bychom ani neuspěli. My jsme dokonce měli tady hosta, kterého jsme přivedli do parlamentu. Musíme prostě jít do parlamentu, přivést tam lidi, kteří promluví, a to není možné, pokud nemáte partnery ze zemí, odkud ty firmy pocházejí. Děkuji. Mnohokrát děkuji za vaše příspěvky a teď bych dala slovo Michaele, která nám řekne, co si o tomto problému myslí jako sociální geografka. Já se pokusím sdílet svou prezentaci. Můžu se zeptat, jestli vidíte tu prezentaci? Ano, vidíme. Možná jen zvětšit ty snímky, už je to v pořádku. Děkuji. Já doufám, že se nebudu opakovat. Bohužel, zvuk je v tuto chvíli velmi špatný. Tlumočení není možné, omlouvám se. Omlouvám se, Michaelo, opravdu něco nám tam ruší ten zvuk. Možná, kdybyste zkusila vypnout kameru, jestli by se to trochu zlepšilo. Bylo to opravdu téměř nesrozumitelné. Tak dobře, já zkusím zastavit přehrávání videa. Bohužel zvuk není v pořádku, není možné tlumočit, omlouvám se. Začínáme vidět protesty v naší zemi, které se týkají této záležitosti. Za prvé, myslím, že je poměrně zajímavé podívat se na uchvacování vody jako fenomén, který nebyl dobře prozkoumán a kterému nebyla věnována dostatečná pozornost. My jsme se tady zmiňovali o uchvacování půdy, kterému se dokonce říká globální pozemková horečka. Velice často se to týká uchvacování půdy pro zemědělskou produkci a také se nám hodně té pitné vody ztrácí právě kvůli
uchvacování půdy z nejrůznějších důvodů. Dochází dokonce k uchvacování půdy z ekologických důvodů. Stále častěji se tak děje kvůli ekologickým ohledům, což je paradox. Velice často jsou pozemky uchvacovány z důvodů, které mohou vypadat jako pozitivní, chvályhodné, to znamená zakládání rezervací, ekologických služeb a tak dále, ale je na tom fenoménu něco špatného, a totiž, že se často odehrává na úkor místních komunit a oproti zisku. Přitom je to tedy proces, který je opravdu velice paradoxní a který se neshoduje se snahou o ochranu životního prostředí a snahu o zmírňování klimatické změny. Pojďme si říci ještě jednou, co to uchvacování vody vlastně je a čeho se týká. Bylo řečeno, že se jedná o uchvacování vody kvůli zemědělství, pro potřeby těžby, vývoje, výstavby hydroelektráren, pro zmínění klimatické změny a také pro těžbu nerostů. Voda je velice specifický přírodní zdroj. Je to typický příklad zdroje, archetypálního zdroje, který má vysokou míru vylučitelnosti, což znamená, že dokonce některým lidem může být odpírán přístup k vodě a zároveň s potřebou velkého množství vody můžete omezit ostatní účastníky. Bez ohledu na charakteristiky tohoto zdroje existuje tolik příkladů, jak jsme viděli u mých předřečníků, kdy voda se využívá neomezeným, neregulovaným způsobem, který může vést k degradaci a ke konfliktům. Pro výzkum a přístup k uchvacování vody je poměrně typické obecné soustředění nebo obecný důraz na nerovnováhu, která charakterizuje většinu případů uchvacování vody. Za takových okolností je tady vždycky ten grebr, někdo, kdo tu vodu si bere, a na druhé straně ti zranitelní lidé, kteří jsou připravováni o vodu většinou nespravedlivě, nezákonně. Lidé, kteří jsou tímto ovlivňováni, jsou většinou domorodí lidé, honáci dobytka, místní farmáři, venkovské komunity. A s největší pravděpodobností se ta skupina těch lidí bude dále rozrůstat a začne zahrnovat lidi z dalších sektorů společnosti. Ti uchvatitelé, takzvaný grabbers, jsou většinou investiční skupiny, zahraniční společnosti, různé koalice a velice často, jak jsme slyšeli, v uvozovkách kooperují s vládami. Za těchto okolností se většinou bere jen velmi malý nebo dokonce žádný ohled na práva a potřeby původních uživatelů. Slyšeli jsme, jaké dopady to může mít, jak drastické mohou být, že dokonce mohou ty lidi ohrožovat na životě, vedou k marginalizaci těch místních obyvatel, jsou jimi uvrhováni do chudoby, připravováni o své kulturní dědictví nebo o schopnost uživit sám sebe. A mohou dokonce ovlivňovat i lidi, kteří nejsou v přímém kontaktu s těmi lidmi.
I když v České republice tento problém asi není tak palčivý jako v jiných částech světa. Možná někteří posluchači pojem water grabbing, tedy uchvacování vody, zatím neznají. Jedná se o fenomén, který lze koncepčně popsat jako existenci neokolonialismu. My stále ještě existujeme v určité koloniální realitě, kde rozvinuté země pořád ještě využívají rozvíjející se země, dominují jim a jediný rozdíl je, že to dělají provozním kapitálem nebo prostřednictvím provozního kapitálu. To znamená, záměrně se snaží připravit rozvíjející se země o růst, o zisk, o prosperitu. A to tím způsobem, že je vnímají jako zdroj levných surovin, jako něco, co mohou využít pro svůj vlastní prospěch a k akumulaci vlastních zdrojů. Neoliberální globalizace je opět pojem, který asi hodně z vás zná. Přesto jsem v České republice vždy překvapena, kolik lidí v České republice popírá to, že žijeme v tomto prostředí, protože pro hodně lidí je ta volná ruka trhu skutečným imperativem. Je to problém, který se stává skutečně globálním a který charakterizuje přesměrování bohatství, moci a dalšího majetku, dalších aktiv z veřejného sektoru a od vlád do rukou několika jedinců. To doprovází rozvrat sociálního státu, kolektivní odpovědnost, větší konkurence, intervence státu. To vše je důsledkem této snahy o šíření neoliberálních ideí v celosvětovém měřítku. Teď vám ještě zmíním termín, který asi velice dobře popisuje to, o čem jsme tady dosud hovořili. Je to takzvaná akumulace od prodejem. Já jsem velmi pyšná, že mohu prezentovat fotografii s panem Ricardem, pardon, s panem Davidem Harveym, který je skutečným guru, který se zabývá řešením společenských problémů a který popsal tu akumulaci tak, že původní zdroje jsou privatizovány a prodávány jako komodity soukromým firmám. To se děje prostřednictvím řady neoliberálních politik, které lze charakterizovat jako postupy, které možná znáte, ale možná nejste schopni zasadit je do kontextu. Za prvé je to privatizace a komodifikace veřejného majetku v zájmu kapitalistické třídy. To znamená něco, co dříve bylo veřejné, bylo všech a využívalo se ve prospěch všech lidí, je nyní a slouží nyní ke generování zisku a dalšího kapitálu soukromými subjekty. V případě vody je to naprosto zřejmé, jak se to tedy děje, a nejen prostřednictvím vody, ale třeba i potravin. Dojde-li k uchvacování vody, pak lidé najednou nemohou pěstovat obživu a musí se spoléhat na velké firmy, že jim ty potraviny prodají. A v realitě potraviny často pocházejí ze zahraničí a jsou tak drahé, že si je místní lidé nemohou dovolit.
Další proces, ke kterému dochází kvůli neoliberalismu, je jiná forma akumulace vyvlastněním. Jedná se o proces financializace. V zásadě to znamená, že zde narůstá škála věcí, které jsou vyměnitelné za peníze. V současnosti můžete obchodovat vlastně s úplně čímkoliv. Můžete obchodovat i s vodou, když voda byla považována za něco, co je zdarma. Samozřejmě voda v řekách je pořád považována za bezplatný statek. Ale už to tak není třeba u pitné vody. Jde o nebezpečný proces, protože jde o statky, na kterých závisí nás život. Vidíte tady některé reklamy, které podněcují k investování do vody. Je to otázka 21. století. Všechno vlastně lze monopolizovat úplně stejně, tak jak se to dělo v minulém století s ropou. Dalším procesem, ke kterému dochází, je manipulace a řízení krizí. Je zde využito situací, kdy se některé země dostanou do závažných problémů, dostanou se do velkých dluhů, dojde tam ke spirálovitému nárůstu dluhu a tyto země už pak musí vše privatizovat a musí si nechat kontrolovat veškeré své statky. A příkladem toho posledního procesu je státní redistribuce. V takovém případě stát, který je donucen k tomuto korporacemi a k tomu je donucena většina státu, musí tedy převádět peníze do jiných kategorií, například redistribucí daní. Například běžní lidé nemají možnost žádných daňových odpočtů, zatímco firmám tato možnost přiznána je. V tuto chvíli se například toto s daněmi děje v České republice a je to opět tedy nebezpečný proces a děje se tak v situaci krize. Podle autorů Delangelo, Rulli a Dodorico se celá řada výzkumů zabývá uchvacováním půdy a kontextem, který s tímto souvisí. Ale nikdo se moc nezabývá hydrologickými dopady, které toto má. Existují různé kategorie vody. Na vodu lze pohlížet také jako na obnovitelný, ale i neobnovitelný zdroj, takže to pojetí je poněkud obtížné. Je zde také rozdíl mezi zelenou vodou a modrou vodou. Je to důležité proto, jak potom nahlížíme právě na uchvacování vodních zdrojů. Vyvlastňování modré vody je horší než uchvacování zelené vody. Jde o to, že zelená voda je zachycena v půdě, zatímco modrá voda se nachází ve zdrojích povrchové vody a lze ji velice jednoduše čerpat. To je možné potom využívat například na velkých plantážích. Můžeme proto říci, že vyvlastnění modré vody lze považovat za poškozování lidského práva na potraviny.
třeba farmáři, kterým je odepřen přístup k vodě, neznamená, ti pouze nemají hlad, neznamená to pouze to, že jsou zbaveni své vlastní potravy, ale jde o tisíce, miliony lidí v rozvojových zemích, kteří nyní trpí hladem právě z důvodu toho, že nemají přístup k dostatku pitné vody. Já se omlouvám, musím vypustit svého psa na zahradu, protože mi tady kňučí. V pořádku. A teď bych nyní přešla ráda k tématu odporu. Pro řadu článků je v této oblasti je charakteristické, že lidé, kteří trpí nedostatkem přístupu k vodě, jsou popisováni jako oběti celého procesu. Tito lidé ovšem mají velkou moc, pokud se sjednotí a rozhodnou se jednat. Ti lidé se dokáží sami organizovat, jednat podle zákona, a často si k tomu berou na pomoc nevládní organizace. Využívají různé prostředky mobilizace, které mohou být lokální nebo i nadnárodní. Některé tyto prostředky jsou nenásilné, některé už mohou být potom násilné. Klíčovým faktorem k úspěchu v tomto odporu je soustředit se na to, jakým způsobem dochází k uchvacování vody. Je třeba zjistit, jaké jsou ty hlavní faktory, jaký jsou ti hlavní hráči podílející se na uchvacování vody. A tento proces je potřeba znovu a znovu vysvětlovat, aby si lidé uvědomili, jaké mechanismy za to mohou. Další důležitá věc pro nevládní organizace a pro místní protestní skupiny je vytvářet koalice. Ty koalice mohou být velice různorodé. Já pracuji pro klimatickou koalici a vím, že je velmi důležité se rozrůstat a zajistit si co nejheterogenější prostředí, mít celou řadu různých partnerů, abychom zjistili, jaký je náš společný cíl a abychom za něj bojovali, přestože pocházíme z různých organizací. Je zde celá řada případů i pozitivních, které naši hosté určitě znají. Jde o případy, kdy se organizacím podařilo celé hnutí zvrátit a přijít s alternativními způsoby využívání vody a řízení vody. Možná Ricardo by o tom osobně viděl mnohem více, mohl by nám říci něco o té vodní vodě v Cochabambě v Bolívii, kdy došlo k tomu, že v návaznosti na to byl zvolen Evo Morales. V Bolívii v tuto chvíli je právo na vodu považováno základní lidské právo. Ráda bych vám také ukázala několik příkladů úspěšných koalicí. Toto je ze Seattlu. Nevím, jestli je to velice dobrý příklad, protože to není tak, že by lidé neměli přístup k pitné vodě, ale oni žili v blízkosti velmi znečištěné řeky v jižním Seattlu v průmyslové oblasti. Tehdy se spojilo několik organizací. Jednalo se o domorodé obyvatele, ale jednalo se třeba o seniory z kajakářského klubu a další lidi. A podařilo se přesvědčit americkou agenturu pro životní prostředí, aby se zajistila vyčištění té řeky. Dalším z příkladů, které poukazují na úspěch těchto organizací,
jsou kanadské protesty domorodců. To je ukázka toho, jak můžeme spolupracovat a zasazovat se o práva domorodců na půdu. Já jsem slyšela i nějaké smutné příběhy, kde někteří z těch domorodců bojovali za tu svou půdu, aby na tom následně mohli těžit, ale já skutečně doufám, že to byly pouze ojedinělé případy. Určitě jste slyšeli o úspěšné blokádě železniční tratě z tohoto roku, kdy ti lidé blokovali železniční trať po několik dlouhých týdnů. Tento konflikt ovšem stále neskončil. Říkám to proto, že domorodci se samozřejmě bojí toho, že plynovody poničí jejich vodní zdroje. Další příklad, což není jeden z těch úspěšných příkladů, a mluvím zde o Kanadě, protože jeden z mých příbuzných je Kanaďan, takže jsme se byli podívat na tento projekt vodní elektrárny James Bay Cree a víme, jak rozsáhlý projekt to je. Došlo k velké změně toho vodního, té vodní struktury a z důvodu odvodu té vody došlo k významným geologickým posunům. Určité části země se dokonce nadzvedly velkou tíhou té vody. Lidé, kteří bojovali proti projektu této vodní elektrárny v 70. letech, nicméně nebyli úspěšní. A nyní bych vám velice krátce ráda představila některé české projekty. V České republice je to víceméně novinka zabývat se vodou, protože si myslíme, že vody máme dostatek a nemusíme se tím zabývat. Nejvýznamnějším příkladem aktivit je případ dolu v polském Turově. To je v oblasti, která sousedí s Českou republikou. A panuje zde velký strach, že dojde k odvádění vody z oblastí, kde žijí Češi. Lidé se bojí, že nebudou mít vodu ve svých studních. Právě proto vznikly protesty, některé z nich byly i velmi rozsáhlé. A je to jeden z dobrých příkladů toho, jak dobře mohou fungovat koalice. Zde tedy šlo o koalici českých, polských a německých aktivistů. V letošním roce proběhl protest proti těžení písku na jižní Moravě a bylo to příjemné překvapení, protože tento protest zorganizovali místní lidé. K tomu tak často nebývá. Jednalo se o poměrně velký protest proti těžbě písku. Omlouváme se, ale zvuk je v tuto chvíli velice špatný, nejde tlumočit. V České republice máme velice špatnou zkušenost s řízením nebo se správou právou krajiny.
poslední době to je velký problém, který nás trápí. Tlumočnice se omlouvá, bohužel zvuk je natolik špatný, že není srozumitelný a nejde tlumočit. Demonstration against bad landscape management. Je proto třeba bojovat za lepší zadržování vody v krajině a lepší správu krajiny, aby nedocházelo k obdobím sucha. Tento protest se tedy konal v průběhu letošního léta a máme zde ještě další hrozbu, kterým je plánovaný kanál mezi Labe a Odrou a Dunajem. Doufejme, že k tomu nikdy nedojde. Myslím si, že Česká republika by nikdy nebyla schopná tento projekt realizovat, ale jsou zde snahy o to, aby tento projekt proběhl. K dalšímu posunu v tomto projektu došlo asi před týdnem nebo dvěma týdny. To je vše z mé prezentace. Omlouvám se, jestli to bylo delší, než jak bylo plánováno. Děkuji, Michálo. Moc děkujeme za prezentaci. A děkujeme také za upozornění, že uchvacování vody není problémem pouze globálního jihu, ale že se s tím potýkáme i zde u nás v České republice a na globálním severu. Ráda bych se zeptala našich panelistů, zda mají nějaké dotazy nebo připomínky k tomu, co zde zaznělo. Ricardo, Anabelo, chcete něco dodat k tomu, co jste slyšeli? Ano, rád bych něco dodal. Jedna z akcí, kterou zpravidla využíváme, je, že my zažíváme, že schopnost rozhodování je dávána soukromým subjektům. A my říkáme, že tuto rozhodovací pravomoc by měly dostat veřejné orgány. Někdy dojde k tomu, že toto právo je uznáno a je vytvořena autonomní organizace, která je pověřena správou vodních zdrojů. Nicméně vláda této z autonomní organizaci nedodává dostatečnou podporu, ať už se jedná o finanční nebo další podporu. Tato organizace může zjistit, že třeba některá společnost dodává vodu pouze v noci nebo že je voda znečištěná. Ale lidé si uvědomí, že situace není dobrá. Budou vědět, že vláda toho nedělá dostatek a myslí si potom, že soukromé subjekty by se toho zhostily lépe, protože veřejné instituce v tom nejsou dobré. Domnívají se, že tedy soukromé subjekty v tom budou lepší a právě proto dochází v El Salvadoru k privatizaci vodních zdrojů. Děkuji, Ricardo. Děkuji, že jste to zmínil. Naše první diskuze se soustředila právě na problém privatizace vodních zdrojů. Výzkumník Emanuel Lobina z Greenwich University nám řekl nebo podal spoustu důkazů o tom, že správa vodního hospodářství ze strany soukromých subjektů je vlastně mnohem horší, než pokud by to řídili veřejné instituce.
Máme tedy důkazy toho, že veřejná správa vodních zdrojů je mnohem úspěšnější. Mám tady Anabelu a pak ještě Michaelu, které chtějí reagovat. V poslední prezentaci byly důležité dva body. Byla tam připomínka toho, že existuje zelená voda, modrá voda, že dochází k uchvacování z ekologických důvodů. Pro mě je toto jedna z věcí, která je zásadní. A druhá věc je globální kapitalistická společnost, ve které nyní žijeme. Je potřeba získávat partnery i z globálního severu. Nacházíme se na křižovatce, kde je potřeba jeden druhého podporovat. Ano, samozřejmě, musíme pracovat na národní úrovni, to je nejdůležitější, ale to samo o sobě nestačí, protože to není boj pouze na národní úrovni. Tento boj svádí vlastně všechny země. Je na všech těch procesech, které byly popsány, se podílejí mezinárodní společnosti a musíme si tady navzájem poskytovat podporu, abychom dosáhli změny. Pro nikoho z nás to není jednoduché a musíme se tedy zasadit o propojování našich organizací. Děkuji, Anabelo. A Michaelo, na vás mám ještě dotaz. Chci se zeptat na klimatickou koalici v České republice. Zda se bude zasazovat i o boj proti uchvacování vody. Já jsem měla dotaz na Ricarda. Omlouváme se, zvuk je opět velice špatný a nejde tlumočit. Michalo, téměř vás neslyšíme. Nevím, co se děje, nevím, jestli máte stabilní spojení. A ano, někdy se to stává, že se to přerušuje. Ricardo, vy jste říkal, že veřejné instituce v El Salvadoru jsou úspěšnější ve správě vodohospodářství. Možná si zkuste vypnout kameru. Zkusím. Co teď? Zkuste to. Chtěla jsem vědět, zda veřejné instituce zvuk je stále špatný, moc se omlouváme. Michal, omlouvám se. Možná můžete napsat svůj dotaz do chatu a Ricardo si ho tam může přečíst a následně odpovědět. Ano, toto jsou potíže, které souvisejí s online diskuzí, ale důležité je, že se můžeme navzájem propojit a promluvit si i v těchto obtížných dobách. Michaela nyní píše svůj dotaz. Otázka tedy je, zda ty veřejné instituce nespravují vodovodní nebo vodní zdroje z nějakého určitého důvodu, za nějakým účelem. Vodovodní instituce chtějí dělat a odvádět dobrou práci, ale nemají dostatečné zdroje. Vláda jim neposkytuje dostatečnou ekonomickou podporu a oni tady nemohou dostatečně dobře pracovat. Proto si lidé řeknou, nemá to vůbec žádný smysl, abychom měli veřejnou instituci starající se o oblast vody. Dejme to tedy soukromé organizaci. Ale soukromé organizace to dělají mnohem hůře, ale ovládají na druhou stranu média. Proto mohou říkat věci, jako třeba, že voda je znečištěná, protože na horním toku řeky používají lidé pesticidy. Dokáží tady
argumentovat tak, že ten systém funguje pořád dál. Soukromé subjekty mají také často přístup k vodonosným vrstvám, ke kolektorům, které dávají velké množství vody a tuto vodu pak jsou schopny prodávat. Děkuji. My jsme tady mluvili o tom, že změna klimatu zvyšuje stres, co se týče vody v řadě regionů, ale je zde ještě jeden úhel pohledu. Když se snažíme o řešení problému klimatické změny, pak stavíme, budujeme novou infrastrukturu. A to samozřejmě zvyšuje poptávku po nerostných surovinách, stavebních materiálech a tak dále. To je další stresor. Takže se chci zeptat, vnímáte dopad takovýchto zelených snah ve své zemi nebo na svou zemi? Ano, jestli mohu. Myslím, že to neplatí jen pro naši zemi. Takzvaná zelená řešení, to jsou prostě řešení jako kterákoliv jiná. Jsou to řešení, která se nám nabízejí k řešení klimatické krize jako rychlá řešení, instantní řešení. Jedním z takových případů jsou třeba plantáže a samozřejmě je to lež. Pokud někdo tvrdí, že takováto instantní řešení vyřeší problém s ekologií, pak lže. Měli bychom stopnout, dát stopku těmto rychlým instantním řešením. V této zemi, v naší zemi, klimatická změna přinesla například silnější a častější hurikány, silnější bouře. Hodně vody, která spadne v průběhu půl hodiny a zničí spoustu věcí. A samozřejmě na druhé straně tady máme sucha, kdy je vody nedostatek nebo není žádná. Dva extrémy, které klimatická změna dále prohloubila. Musíme si uvědomit, že klimatická změna je jen jedna část, jedna strana mince. Nesmíme zapomínat třeba na diverzitu. Nejde jen o to sázet věci, třeba eukalypty. Musíme si uvědomovat, že je třeba nahradit ztracenou diverzitu. Když si uvědomíme, že třeba někdo obvinuje chudé skupiny lidí, že se podíleli na ničení nějaké krajiny, ale co jim zbylo, když byli vytlačeni ze svých původních území. Tady jsou ekologické, ale i společenské nebo sociální problémy a to jsou dvě strany té mince. Děkuji. Pojďme vyzkoušet spojení s Michaelou, zda nám odpoví na to, zda klimatická koalice se bude dívat na problém vody. My se v současné době nesoustředíme pouze na vodu. Bohužel, není zvuk, není v pořádku, nelze tlumočit, omlouvám se. Asi dnes nemáme štěstí. Jsem ráda, že jste mezi tím napsala odpověď do chatu. Já si dovolím přečíst, co jste tam napsala. Že neplánujete s klimatickou koalicí důraz na toto téma na konci tohoto roku, jak o
tom mluvila Michaela, se vyskytly určité problémy v této oblasti. Je dobré je komunikovat, je dobré je propojit tematicky s klimatickou změnou a je to velice vděčné téma, které dokáže spojit celou řadu neziskových organizací, které vnímají různé problémy i na mezinárodní úrovni. Je to tedy dobrá platforma, jak spojit různé aktéry. Tolik odpověď od Michaely. Ještě bych se zeptala Filipa Jakpura, respektive měli jsme zde hosta Filipa Jakpura, který byl z Lagosu, z Nigérie, na minulém setkání a ten mluvil o tom, jakým způsobem ovlivnila boj proti uchovacování vody pandemie koronaviru. Takže chci se zeptat, jestli máte nějaký komentář na toto velice aktuální téma. Ricardo nebo Anabela? A nebo to pro vás nepředstavuje problém? My bohužel v této souvislosti nemáme tolik informací. Informace o epidemii COVID-19 jsou velice omezené. A jediné, co si uvědomujeme, je, že je to pro vládu další příležitost vymýšlet problematické projekty. Mozambik má velice rozsáhlé území. Většinu zabírají plantáže. Ale nemáme, dalo by se říci, dostatek informací. Ricardo? Můžu otestovat své spojení? Ano, jen do toho. Já jsem se připojila k telefonu a budu doufat, že to bude fungovat lépe. Funguje to? Ano, funguje. Tak skvěle, omlouvám se. Budem odpovídat Ricardo. Já bych jen krátce reagovala na ten předchozí dotaz. Prosím. Já jsem chtěla vyjasnit, že to může vypadat jako, že klimatická koalice myslím, že to závisí na tom, jak se situace v naší zemi ohledně vody bude vyvíjet. Já se omlouvám, velice špatně slyšíme, bohužel nejsem schopna tlumočit, omlouvám se. Myslím, že co se týče budoucích epizod sucha, nebo pokud dojde k určité eskalaci hrozeb nebo hrozby, že naše vláda realizuje některé ze svých megalomanských projektů typu velké rezervoáry, velké přehrady, říční kanál, pak se na toto téma zřejmě budeme muset začít soustředit. V tuto chvíli se spíše zaměřujeme na problémy s uhlím. Česká republika je jedním z největších emitentů znečišťujících látek na obyvatele. V přepočtu na obyvatele musíme uzavřít zdroj, jak si utáhnout kohoutek zdrojů, které vedou ke globálnímu oteplování, což v našem případě znamená soustředit se na uhlí.
Snažíme se také soustředit na zelený klimatický fond, protože Česká republika nepřispívá finančně na rozvoj zemí a to je velmi veliká ostuda. Takže tomu bychom měli věnovat také pozornost. Děkuji, Michaelo. Ricardo, můžete okomentovat, zda vaši situaci změnila pandemie? Ano, dopad pandemie byl další a větší korupce na úrovni vlády. A ohledně vody došlo k jedné zajímavé věci. Voda opakovala, musíte si mít ruce vodou a mýdlem. A lidé se začali ptát, a jak to asi máme udělat, když nemáme žádnou vodu. Abychom si ty ruce mohli mít, potřebujeme vodu. A došlo k situaci, že legislativní rada byla donucena přijmout určité opatření. Muselo se čekat, až tu smlouvu ratifikuje další zasedání, ale věřím, že ta vodní krize, ta krize se stala v důsledku pandemie jaksi viditelnější. Děkuji. To je, myslím, velice podobné tomu, co jsme slyšeli o situaci v Lagosu, v Nigérii, kdy to zasadilo tu situaci do určitého konkrétnějšího rámce a vedlo k řešení té situace. My se blížíme k závěru naší diskuze. Máme ještě 7 minut. Já bych ráda položila ještě dotaz. Nemáme dotazy od diváků. Možná poprosím organizátory, aby to ještě jednou zkontrolovali, než se dostaneme k poslednímu kolečku. A já se zeptám, jaké faktory činí vaše kampaně úspěšné. Michaela se o některých zmiňovala, i vy jste se o některých zmiňovali, ale co myslíte, díky jakým faktorům, jaké faktory mají největší dopad? A které z nich činí vaše kampaně úspěšnými? Co můžeme proti uchvacování vody udělat, včetně globálního severu? Jak máme třeba zvyšovat tlak na společnosti, které působí na globálním jihu, nebo zda do nějaké míry uchvacování vody souvisí s konzumací, se spotřebou určitých výrobků, které třeba bychom neměli tolik spotřebovávat. Pokud máte nějakou radu nebo tip, pak vás o něj poprosím. Anabela, Ricardo a na závěr Michaela. My na jihu musíme pokračovat ve zdůrazňování souvislostí mezi uchvacováním vody a dalšími projekty a infrastrukturou. Protože to vše souvisí s klimatem. Pro nás je klima téma, které souvisí se vším. My se snažíme naše kampaně směřovat tímto, tedy směrem získávat podporu v této oblasti, protože právě ti nejzranitelnější obyvatelé nejvíce trpí, obyvatelé vesnic. Co se týče toho severu, já myslím, že to, co děláte, že respektive, že to, co byste měli dělat, je tedy snažit se sledovat činnost svých firem v zahraničí. Tady u nás hrají rozhodující roli investice. Mluvil o tom i Ricardo, o té brazilské firmě. To může vést k hrozným věcem, takže tady je třeba fungovat v partnerství jihu se severem, tak jak to funguje. Dosud a
Myslím, že na severu existuje celá řada hnutí, i když samozřejmě liší se to od globálního jihu, ale existují tam hnutí, která se nechají slyšet, která se ozývají. Jsou to skupiny. A já myslím, že bychom je měli propojit, měli bychom se s nimi spojit, vystavět jakési mosty a realizovat ty naše kampaně chytře. Někdy nás zatlačí do rohu, ale my se nesmíme nechat zastrašit. Musíme se prostě hlasitě z toho rohu ozvat. Naše kampaně jsou založené na průzkumech, na výzkumu. Máme vládu, jakou máme. Víme, že ne všechny vlády jsou tak hrozné, nejsou tak uchvácené korupcí. A i jejich hlas by mohl zesílit. A tím se opět dostávám k tomu, že korporace si opravdu mohou dělat, co chtějí. Páchají zločiny na lidských právech. A my jim to nesmíme dovolit. Musíme to změnit. Já nenabízím žádné kouzelné řešení, ale myslím, že když do toho půjdeme spolu, pak by se něco mohlo změnit. V té poslední prezentaci od Michaely jsme viděli, že i některé dlouhé kampaně třeba neskončily úspěšně, ale my to nesmíme vzdát. Musíme být solidární. Solidarita něco znamená. Solidarita povede k vítězství pro nás všechny. Posílí nás. Musíme být silnější tak, jak posilují korporace. Tak musíme zesilovat i my, abychom dokázali provést tu změnu. Kapitalistický systém funguje dobře. A neexistuje jednoduchý způsob, jak jej opravit. A to je, myslím, ten největší problém. Někdy třeba nesmýšlíme stejně. Někdy musíme svůj názor změnit a bojovat. Já vím, že to může znít trochu radikálně, ale ve svém věku si myslím, že si mohu dovolit prohlásit, že potřebujeme systémovou změnu. Budeme-li jednotní, bude náš boj solidárnější. Děkuji moc, Anabelo. Myslím si, že jste radikální, tak akorát nemusíte se bát toho, že bychom vás považovali za příliš radikální. Ricardo, pro nás je zásadní realizovat osvětové kampaně. Lidé prostě nechápou, jak to je se všemi těmi problémy. Oni prostě chtějí přežít den za dnem. Proto se musíme snažit o to, jak jim vysvětlit, že voda je problémem z celé řady faktorů. Například zde byly vysazeny plantáže cukrové třtiny. Vláda nám to podává tak, že se jedná o velký rozvoj, ale má to velký vliv na zásoby vody. Oni to prezentují jako rozvoj. Souvisí to třeba s výstavbou nových supermarketů a tak dále. A potom, stejně jako říkala Anabela, musíme jim současně vysvětlovat, že náš současný politický a hospodářský systém není pro lidi ani pro planetu správný.
narůstají zde nerovnosti. Na jedné straně máme velkou chudobu, na druhé straně velké bohatství. Je třeba dlouhodobě bojovat proti našemu současnému politickému, hospodářskému a ideologickému systému. Děkuji. Děkuji. A Michaelo, jste poslední, prosím o stručnost. Mohu říci, že souhlasím s názorem Anabely i Ricarda. Je skutečně skvělé, že jsme dosáhli nějaké shody. Omlouváme se, ale opět není možné tlumočit z důvodu špatné kvality zvuku. Slyšíte mě teď? Zkusím to tedy ještě jednou. Chtěla bych říci, že to, co potřebujeme, je asi určitá forma protikapitalistického hnutí, nějakého hnutí, které bude schopno vysvětlit lidem, kteří jsou zbavováni svých zdrojů, to, o co přicházejí, protože populistická rétorika je v současné chvíli v rukách těch, kteří se starají právě o to vyvlastňování a zbavování majetku. Lidé často zkrátka nechápou, že celá ta otázka je velmi komplexní. Začíná to také u vzdělávání. Problém ale je, že nemáme dostatek času. Potřebujeme změnit celý diskurs a potřebujeme zde hlasy lidí, kteří jsou veřejně exponováni, aby mluvili o tomto problému. To se v současné době neděje, tito lidé jsou často diskreditováni. Třeba Bernie Sanders v USA je takovým příkladem. A to je politik, kterého potřebujeme v každé zemi, řekla bych. Tento způsob myšlení se musí stát legitimním a nesmí být diskreditován jako šílené myšlenky. Moc děkuji. Děkuji za to, že jste zmínila nutnost mezinárodní solidarity. Je třeba se zaměřit skutečně na příčiny našich problémů a nesmíme se utopit v utopii, protože vidíme, že to, co se dříve zdálo nemožné, se nyní stalo realitou. Ráda bych poděkovala všem. Děkuji Anabelo, děkuji Ricardo, děkuji Michalo, děkuji všem účastníkům, kteří se k nám dnes večer připojili a doufám, že to není poslední z akcí o vodě, kterou pořádala nadace Rozy Luxemburgové. Jde o velmi důležité téma, proto ještě jednou děkuji, že jste se k nám připojili a přeji vám hezký víkend. Naschledanou.